Pravděpodobně už víte, že vytváření filmů je komplikovaný proces, který může zabrat i několik měsíců. Věděli jste ale, že ne vždycky všechno ve filmech se drží úplně 100% scénáře? Zdravím všechny, já jsem Jarda, vítám vás u dalšího videa a my si dneska společně ukážeme top 5 vtipných scén filmů, které nebyly ve scénáři. Dejte like, pokud se vám video bude líbit, budu moc rád za 3000 lajků, nevím, jestli je to trochu moc, ale můžeme to zkusit. Taky odebírejte tento kanál, aby vám už nic neuniklo, já nebudu zdržovat a začínáme. Páté místo, Indiana Jones, dobyvatelé ztracené archy. Vy, co jste neviděli tento film a koukáte se na něj poprvé, pravděpodobně jste čekali, že ten v tom černým povede hodně napínavý boj s Indiana Jonesem. Ale opak je pravdou, nakonec ho Indiana Jones prostě střelil s takovým unaveným výrazem na tváři. Indiana Jones měl původně opravdu vést napínavý boj s tímto chlápkem v černém. Den před natáčením této scény bohužel Harrison Ford snědl něco špatného a necítil se vůbec dobře. Steven Spielberg se tedy rozhodl, že bude lepší, když ho Indiana Jones prostě střelí. A Steven Spielberg udělal dobře. Tato scéna působí vtipně a je docela známá. Čtvrté místo, Piráti z Karibiku, truhla mrtvého muže. Piráti z Karibiku je série 5 docela dost úspěšných filmů. Ve všech těchto dílech je hlavní postavou kapitán Jack Sparrow, kterého stvární slavný herec Johnny Depp. Producenti uvádí, že Johnny Depp často improvizuje během natáčení a že spousta těchto scén se potom dostane do finálního provedení. Mám tu ale jeden příklad, který je řekněme dost odlišný od původního scénáře. V díle Truhla mrtvého muže drží Jack nádobu s pískem a začne o ní zpívat Davymu Jonesovi. Když prochází kolem Elizabeth a Willa Turnera, můžete si všimnout opravdu udivených pohledů. Ve scénáři totiž nic jako song o nádobě s pískem fakt nebylo. Třetí místo, Titanic. Tento legendární film má spoustu improvizovaných scén od různých herců, ale jedna z těchto scén byla řekněme šokující i pro režiséra. Rose a její snoubenec se začnou v jedné scéně hádat a herec, který hrál jeho snoubence, už byl tak psychicky vyčerpaný z natáčení, že se neudržel a byl doopravdy naštvaný. Nebylo to o tom, že by to pouze hrál. Přesně ten vyděšený výraz Rose, kterého si můžete všimnout, je doopravdický, protože toto ve scénáři opravdu nebylo. Druhé místo, Pán prstenů. No jasně, tahle epická trilogie s celkovou minutáží kolem 8 hodin se fakt nemohla obejít bez takových scén. Jednou z těchto scén je například, když je Gandalf doma u Bilba pytlíka a narazí do lustru a pak ještě dodejme tomu futer nebo jak to nazvat. Podle tvůrců to nebylo plánované, ale musím uznat, že docela vtipně to působilo, když jsem to viděl poprvé. Potom je tam scéna, ve které Aragorn kopne do hlavy skřeta a zařve. Tvůrci si řekli, že je to tak dokonale procítěný hřev, že to tam prostě nechají. Takže ano, i Pán prstenů byl v určitých bodech improvizace. První místo, Thor, temný svět. Pokud jste fanouškem tohoto boha hromu a blesku a viděli jste všechny tři díly trilogie, možná už jste slyšeli o faktu, že ve filmu Thor Ragnarok Chris Hemsworth, který stvární Thora, improvizuje tak v 80% natáčení a vždy to stejně stojí za to. V předešlých dvou dílech bylo taky pár takových scén, ale tam se Chris dost držel scénáře a jedinou možností tak bylo, že tyto scény vznikaly omylem. Jedna z těchto scén se nachází v díle Thor temný svět, kdy Thor vejde do apartmánu a pověsí si svoje slavné kladivo na věšák, jako by to byl prostě jenom obyčejný kabát. Ale kdo sleduje Marvelovky, moc dobře ví, že málo kdo dokáže kladivo uzvednout a je ho takzvaně hoden. Díky moc za zhlédnutí dnešního filmového videa. Pokud byste chtěli vidět i další, tak dejte video like a na můj kanál dejte odběr. Také video sdílejte všem svým kamarádům, já se s vámi loučím a zatím čus.